Tak co to je, Bejličku? Lego! Lego? Lego. No, jestli se zbláznili s Legem. Co to je, Bej? Kostičky. To budem stavět. No to můžete. To budem skládat. Ale to bude velké. To bude trvat. To bude masakál. Tak no, pojď ty. Tak si můžete... Chceš to otevřít? Jo. Tak pojď. A tam je výbíčka. Hej, můžeš to dělat na koberci. Pojďte si haznou na koberec. Ať si hrajete s tím. Hej, počkej, tak mami pomůže otevřít krabici, ano? Jo. Je tam ryba. Je tam ryba. Oh, and there's a seal, Bailey. Do you remember? Jo. You know what? Mommy's gonna bring some more scissors. Okay? Je to zalepené. Hold on, babe. Hold on, Kubička. Wait. Ready? Mommy's gonna... Watch out. Watch your fingers. And one more. There you go. Yes. Now you can do it. Daddy. Ať si to hezky vybalí, jo? You still need the scissors? Okay, do you want some more scissors? Yeah. What do you say to Ježíšek? Děkuji. Yes. Kubíka se tam dej, to je od Ježíška. Já jsem to dal od dědy. To dostal, viď? Od Ježíška. No tam budeme to chytit. Mami, já si rozbalím tady To rozbalte. Ty to rozbal. A já si Hele, tady máte takhle obrázek, co tam všechno můžete z toho složit. Máte ty to rozbal. Tak Mám zase ty nožky. Bude tam ryba. Je tam ryba, no. Ne, já si to nevím. Já vám to takhle rozbalím, jo. Tady si to můžete tak vysypat. Ježíškovi taky. Tak. Tady máte ještě lachtany, nebo co to je? Jo, Jo, tady. To se jsou řekne lachtan. Síl? Síl. No, síl. Lachtan? Lachtan. Síl. Síl. Ještě jeden síl. To byla sranda, jak jsme... a vede. Jo. Poznali jste? Tak víš co, Bailey první, to je Kubik, jako on hodně na hodně dětí. Říká, to je Kubik. Víš, když vidí. Aha. A... Já jsem skovávala sadedo. A víš co, to možná je Kubik. A já tak Aby se skovávala přiblížili a řekli, Ne, no já to jsem- bude. Já mám dedu. Tak jsem sadeho skovávala sadedo. No, tak proč jsi se schovával za dědu? Já nevím, potom. Dělá si, že se stýdá první, že, Kubíku? Asi, viď? Asi jo, no. Tady to avo. Byli, tak postavíme něco? Postavíme něco s lachtanem? Asi komín. Asi komín, to je dobrý Aby nápad. tečou voda. Já potom z komína, aby tečou voda. Já. Z komína se kouří, viď? No, taky s ním můžete jít zvědět. Bailey, who comes down the chimney? Babe, do you remember? Who comes down the chimney? Uděláme polibu vodu. Udělejte pro rybu. Do you remember? Tam zabí a tam bude Santa Claus. Santa Claus. Tak. Mě nejde pokusnout. A pro nedá čokoládu. No gobis tak. No garbage to? Potom mi dá čokoládu nebo garbage truck. Nebo vám dá.